Zlá čarodějnice zcela sedí doma ve své jeskyni a je velice rozlobená. Ale najednou se v její poštovní schránce objeví cestovní katalog pro čarodějnice. Zcela dostala nenadálý nápad, když spatřila ostrov džunglí. Skřítek Hugo přišel domů a zjistil, že Hugolína a malí skřítkové zmizeli. Hned si pomyslel, že v tom má prsty zlá čarodějnice a běžel až k její jeskyni. Ale když se k jeskyni dostal, doupě čarodějnice již bylo prázdné. Když Hugo spatřil cestovní katalog, hned si uvědomil, co se stalo. Hugo nasedl do svého letadla a letěl směrem na jih k ostrovu džunglí, kde Scylla vězní jeho rodinu. Ale Scylla již na něho čekala. Scylla spojila své síly s dřívějším králem ostrova džunglí, Donem Krokem. Ježíš Maria, ananas! Ale na pláži potká Hugo dva nové přátele. Nazdar, jmenuji se Fernando a toto je opičák Popleťák. Uklidnila se, my ti pomáhala. Nyní Huga a jeho přátele očekává na ostrově džunglí mnoho fantastických dobrodružství. Dámy a pánové, vítám vás u hry Hugo, dobrodružství v džungli a vítám vás s tím také u víkendových blbostí. Je to konkrétně čtvrtá víkendová blbost. Předchozí víkendová blbost Agario se moc nevyvedlo. Já musím osobně říct si, že já jsem tu hru nechtěl ani moc natáčet, protože si myslím, že do této sekce jako nepatří. Je to taková prostě free hra, která sem neměla patřit, ale někdo z vás chtěl Agario, tak jsem ho udělal. No, dnesky dělal moc dobrý úspěch, ale dnes tu teda máme Hugo, dobrodružství v džungli. Osobně musím říct, že tuhle hru jsem hrál, myslím před 10 lety je to, a docela jsem se u ní, myslím, bavil, tak doufejme, že se pobavíme společně i dnes. Máme tu vlastně jako je 4 vedlejší úkoly, bych řekl, tady tyhle ty 3 plus tenhle ten čtvrtý, a pak jsou zde 2 tyto, které, jak bych to řekl, navazují na příběh, který jsme viděli v ukázce, kde čarodějnice dostala cestovní časopis pro čarodějnice nebo průvodce, nebo co to bylo, a když jsem to viděl poprvé, jak jsem se u toho strašně musel smát, prostě cestovní průvodce pro čarodějnice, dobře, ale my si teda ukážeme něco na začátek, něco z vedlejších, takže si máme následuj opičáka. Hej, nyní si zahrajeme hru Následuj svého vůdce. Opičák Popleťák bude skákala podél cesty a ty ho budeš následovala. Ale dávej si pozor, ať neskočíš na špatnou stranu. Dobrá, tedy budeme následovat našeho vůdce opičáka Popleťák. A tamhle ten face, jak se tady krásně směje. Náš úkol tady bude proskakovat tímto herním polem, podle toho, jak bude skákat opičák mezerníkem, hru zahájíme tedy. Jasný, takže dva dolů respektivě a pak doleva a nahoru. No tak to je celkem v klidu, začátek bude easy docela, no mělo by to být celý easy. Říkal jsem dva dolů a pak jedeme jenom, že jo. No výborně, výborně, to bylo docela jednoduché, se nám povedlo. Opičák se směje, my jsme jaký vyspátí a první korunka je doma. Takže pokračujeme opět mezerníček a jdeme dál. Takže 2, 3 dolů. A už jsem si myslel, že neudělal žádnou otočku. To by bylo moc jednoduchý, jen takový učko. OK, takže to bylo 3 dolů, pak 3 dole vlastně, takhle. Já to vlastně počítám 3, jakoby i s tím výchozím polem vždycky. Tak, nahoru, doleva a nahoru. Jak se tam pohu pojede do pičák. No to je ale nezbedný opičák. A druhá korunka, tak vlastně musíme udělat 3 takové to jednoduché a pak bude jeden hard. Tak, doleva 2, dolů úplně všechny, nahoru, ou, tak tady ten už byl docela těžší, ten už byl docela těžší, ale no, taky celkem v pohodě. Tak, doufám, že to nepodělám, když se tady chlubím tím, jak je to jednoduchý, když bych podělal, bych si asi připadal hodně špatně, no ale snad to nepodělám. Tak, doleva a teď bylo ještě 2 nahoru. Tak, a teď doleva a skočit tam. Výborná práce, měl by říct
opičák, popleťák. Ale on bohužel s námi nemluví, mluví tady s námi jen ten tukan, který mluví takovým tím zvláštním dialektem, že používá na konci takové to A, ale přitom to nepoužívá všude. A že on řekne, aby ty si skákala a pak ti řekne normálně šel, že on neřekne šla. No to je jedno. Tak, čtvrtá část tedy. Dobře, dva doleva. Jo, to byla docela zatáčka. Pičák po pleťáku. Jo, jasně, takže ono je to fakt to ve stejné rovině s tímhle tím, no ty krásu, doufám, že to nepodělá. Ten už byl docela těžký teď troll. Teď jenom o dva. Tak, doleva, dolů, teď o dva to má být, že ano, doufejme. O jeden nahoru, doleva, a nahoru, no vynikající, máme vynikající paměť, že jo, pičáku po pleťáku. Umíš se ohromně opičit. No to je pravda, to je pravda, to zvistil správně Hugo, děkujeme. Takže jednu vedlejší misi jsme si ukázali a teď půjdeme teda na jako tu hlavnější, dáme si lezení po liáně. Konečně jsme se zbavili těch hloupých skřítků. Ach, kdy se ten hloupý skřítek vzdá? Ach, ten hloupý skřítek. Já už se o něho postarám. Hugo, na vrcholku nejvyššího stromu najdeš provazovou síť vedoucí k sobce. Jestliže se ti podaří dostat nahoru, můžeš zachránit svou rodinu. Pomohu ti. Ano, opět, můžeš zachránit. Tak, teď nezbývá než nahoru. OK, Hugo, OK. Tak, omlouvám se trošku za tu hlasitost, co tady je, bohužel ta hra, když už to vidíte od vzhledu, že ona je hodně stará, tak bohužel ve hře není nastavení hlasitosti, takže jsem si nějak snažil vyštelovat OBSko, protože já jinak používám XSplit ještě na nahrávání, ale XSplit vlastně najíždí vždycky až v prostředí hry, což nepodporuje tohle starý prostředí, třeba nepodporuje ani World of Tanks nebo nějaký určitý hry, tak proto mám vždycky připravený XSplit, většinou používám právě XSplit, protože on tam má rovno v nastavení, že si určujete poměr, jak bych to řekl, hlasitosti, základní hlasitosti mikrofonu a reproduktoru. A že si to krásně vyladíte a prostě tam vždycky plus minus polovinu těch reproduktorů, no, aby prostě byla větší rovnováha toho, jak jde slyšet můj hlas a jak jde slyšet zvuky vedlejšího prostředí, abych já byl slyšet lépe. Tak, bohužel tady to nic není, takže jsem se snažil v OBSku to nastavit více, vlastně hlasitost mikrofonu, abych byl aspoň trochu slyšet. Takže, náš úkol teď byl lézt po těchto liánách, takže jdeme na to. Normálně šipkama, nebo můžeme používat čísla, já používám šipky, je to lepší. Hraju to taková docela hezká hudba, parádní. A tady máme takové to slony, oni nám tady vysílou ty slony, prostě, vemte si, jsme tady, já nevím jak vysoko, ale slonci tady vysí na liáně, no proč ne, že to je ono, to nechtěli bychom mu vlézt do toho zadku, že ano, to bychom nechtěli do něj nabourat do toho kolosálního zadku, tak, opravit na fuzbalu to vynikající. Musíme se vlastně vyhejbat těmto slonům, protože kdyby jsme dolezli až k jejich velké zadnici, tak oni by takto sklouzli a jejich zadnice by nás bohužel by nás rozdrtila, prostě by nás ztratila z té liány. Opět, pokud jsou tady takovýto tygři, nebo, no to není tygr, to je nějaký leopard, nebo něco takového, já nechci kecat, ale no prostě je taková to šelma, když tam je, tak když pojezeme po té liáně, tak on nás vlastně uloví. Máme dva životy, ale já si to pokusím zahrát co nejprofesionálněji, protože přece jenom je to hra pro malé děti, takže my bychom to měli dávat úplně nejvíc. Tady dlouho už dlouho a skoč doleva. Já vím. Jako úplně. A jo, to bylo úplně. Dobře. Tak to jsem ale nevychytal. Ty krásu, ou. Ne, to zabíjej mě. To ne.
Oh. Přál bych si, aby kolo nebylo nikdy vynalezeno. No, bohužel bylo, no. Já vím, hej, Hugo, já vím. Dávej na mě pozor. Já se snažím. Já se snažím, no, pravdy, Hugo, bohužel to se mě trošku nevyvedlo. Tak, pokračujeme. To byla moje chyba, vidíš, bohužel to bylo tak jako... Skočil jsem tam, viděl jsem tam to, nedošlo mi to, jasný, doleva, ok, hop, krásně přes opičáka, a teď vlastně, nevím, jestli to bude stejné. No já nevím, jak jsem to měl podle toho předtím vyprovizovat nějak, no ale to je jedno, oh, nepříjemné, ale my to dáme, my to zvládneme, protože nám to hraje do opravy krásná hudba. Tak. Co tady, už jsme nahoře? My jsme nahoře. Výborně. Teď se skutečně cítím jako na vrcholku světa. Tady je provazová síť vedoucí k sopce, kde Don Kroko a Scylla vězní Hugolínu a malé skřítky. Jau. Dobrá tedy, že jsme vzali tuhletu misi. A pozor. Měli bychom chodit po špičkách. Ha, Hugo nikdy nenajde naši chytrou skrýž. Každá ze tří děr má kliku. Jestliže chceš Hugolínu a děti osvobodila, musíš zvolila tu správnou. Tak to je zajímavé. Takže tři kliky, a jak mám vědět, která je správná, to mě nějak nedošlo. Kterou dáme? Dáme krokodýla. To bude blbě určitě. Já bych řekl, že ano. Oh shit! My jsme to typli. Ach, Hugo, věděla jsem, že to dokážeš. OK, to je jako příjemná atmosféra ohýnku tady pěkně na pláži. No teda, tak to šlo nějak rychle, teda to nám šlo nějak hodně rychle. No nic, dáme si něco dalšího, dáme si, zkusíme tu hugoptéru. Já nevím, jak to všechno fungovalo, já si to všechno nepamatuju. Tak. Nyní poletíme mou hugoptérou. OK. No to vypadá, že asi víc scénářů, jak to dál zřejmě. Připravte se, já jsem ready, můžu mít na to. Krásu! To rozlišení je ta šílený! Na to, co jsem zvyklý teď a... Ježíme! Popičák! Pomoc! To je blbost! Ne, mouchni sebou hlavně! To mám letět! To mám letět, tak to mám vidět! OK, takže to jsme tady někde. Jo, to vypadá divně, to je divný. Tady poletíme dál od toho, ať nás tu nesežehne. Nějaký strážeč, vezmeme ten penízek. Hej, nahoru, ne, minul jsem to. Zase takový zajímavý soundtrack, to doplně. Jo, to je doplňování, jasně, opičáku. Já chci doleva, doleva. Dobrý, letí tam, OK, to je dobrý. A nějaký krápníky tady. Ale na svůj dobu to vypadá, to krásně, nemůžu nic víc. Jsme tady tohleto, tady tohlem. Tak na svůj se úplně semka, tady nahoru, tento, ne, dobrý, nevzal se to, OK. Tak, doufejme, že to tady nevyfákáme, jíge, Hugo, kde je zde. A kde jsme toto? Kam máme letět, já ani nevím, kam máme letět, no zkusíme to třeba do... Doprava jedu čistou typovačku, vůbec netuším. Tak mohli jsme vzít ten benzín. Dobrý, teď jsme vzali nějakej. Krásu,
Tak to bylo celkem troll. Tak, vezmeme zase palivo. Dobrý. To by šlo. Je opičák, to ne, to nechceme. Jasně, takže tady jsme letěli doleva, takže zkusíme doprava. Ať nelítáme v kruhu. Dobře, to vypadá dobrý. Jo, to vypadá dobře, varáda. Ráda bych viděla skřítka, který by mě našel. Takový tam prochází. Každá ze tří děr má kliku. Jestliže chceš Hugolínu a děti osvobodila, musíš zvolila tu správnou. OK, takže minule jsme to typli, byl to krokodil, já si typnu, že teď to bude tygr. Já nevím, opět typovačka střelá od boku, vůbec nevím podle čeho to určovat. Dobře, tak ne. OK. Vida, vypadá to, že jsem vybral špatně. Dobře. OK. Tak, takže to jsme si vyzkoušeli ty dvě věci, to jsme jaký zkoušeli, co si dáme? Co si ještě dáme? Zkusíme toto, dáme si zlobivé opice. Zlobivé opice ukradly banány opičákovi popleťákovi. Nejlépe je praštit opice rybou po hlavě, aby banány opičákovi popleťákovi vrátili. Opičák popleťák má strašný hlad. Musíš je praštit, když vykouknou z díry. Dobrá tedy, takže musíme praštit, ovládá se to zřejmě 1, 2, jdem na to. Prčně, jo, vacíme všechny, všechny, otosa ten tukán, jo, to asi nemáme mlátit, to vypadá. Ne, ježíš, proč jsem ho praštil? Hej, práskem opičáky, tam je nám pravo běží čas, jinak, vybíráme ty počet, ne, proč jsem ho praštil, protože to bylo automat, už jsem ho vzal. Ne, to je trošku ostražitost, já jsem tam moc ostražitý nebyl a hned jsem obrásnul. Aj, ještě opičáka, 11 banánů už máme, to není špatné, doufejme, jestli dostaneme přes 20, bych chtěl aspoň tu 20. Ej, opičáky, posílejte víc opičáků. Proč se vlastně leží ten tukan vůbec, proč se chodí ten tukan jeden hloupý? A já bych ho jednou praštěl, kde ze strany mu dáme jednu, a 80. Prosím, ještě dva banány, jo, máme 20, takže už máme ten splněný limit, kolik si myslím, že máme víc. 22, ještě bych nějaký opraštil. No a podívejte se na to, jak si sedí a vaští si. Paráda, celkem paráda. Takže odzkoušeli jsme si, jak vypadá Hugoptera, lezli jsme v polaně, vlastně jednou ze dvou šancí se nám podařilo vysvobodit tu rodinu. Pak jsme si teda vyzkoušeli následující opičák, a což se nám také povedlo. Získali jsme banány, co si tady dáme? Je tady vyzbrojeným ten stříž pyramidy. Věrným banánem. Ticho, prosím. Tak, dáme si paměť. Musíš obrátit dva obrázky na jednou. Podívat se na ně a zapamatovat si, kde jsou stejné dvojice. Dobrá tedy, takže musím si zapamatovat dvojice, no, já to nebudu hrát jak pravý, ale budu to prostě totálně trollovat, tak jak to tam napráskáme všechno. Random, čistě random pojedeme. Hej, jsem říkal, tak. Co tady máme, motyl byl tady, ne, jasný, tady byl motyl, tady byl tukán. Komár byl tady. Tygr je tady, tohle je tady. OK, no, tak to nebylo tak hard, no. Dobře, jak to jsme si vyzkoušeli. Zlobivé opice ukradly banány opičákovi popleťákovi a vida. To jsme slyšeli, tak. Dáme si to poslední teda, dáme si tajemství pyramidy Inku. Já doufám, že to půjde. A on se to asi bude dost čekat, nevím proč zrovna. Ono je to přece jenom stará hra, takže teď se nám to bude trošku sekat, bohužel. Nevím, jak to pořádně hrát. Co máme dělat. Aha, my asi nemůžeme skočit ani na tu žábu, tyjo, tady jsme se bugli úplně na začátku. Dobrý, jo, OK, no. Já tu tam netuším, jak tady tu část hrát, takže... jo, takže jsme to napasovali přímo do někoho. Ježiš, tady se dá střílet. No tak to mě taky mohlo někdo říct dřív, tady mohl by být nějaký návod. Může střílet z liány. Tady pojď.
Skoč tam. Sejmi ho. Lestio, což? Příště už nebudeme tak hodní. OK, dobře. Já si myslím, že... věrným banánovák. Ticho, prosím. Já si myslím, že jako ukázka na víkendovou blbost Hugo by to mohlo stačit. Doufám, že se vám tahle ta blbost více líbila. Doufám, že jsme se tady občas v nějaké srdci zasmáli. Vyzkoušeli jsme všechno, co tady ta hra mohla nabídnout. Já si myslím, že na svoji dobu to byla vynikající hra, u které jste se pobavili, ať už tato, nebo další ze série Hugo. Já se podívám, jestli mám nějaké další a těším se u další nějaké víkendové blbosti. A jak jsem říkal na začátku, nebo nevím, nejsem si jistý, jestli jsem to říkal, pokud tedy se vám líbí moje tvorba, tak určitě v popisku videa je odkaz na facebookovou stránku, kam prosím zavítejte a dejte like, ať vím, že se vám líbí moje tvorba. A je to i, bude to lepší pro komunikaci a ohledně sdílení videí a takové vaše komentáře k těm videím. No prostě, pokud se vám líbí moje videa, dole pod videem klikněte na odkaz na facebookovou skupinu, tam dejte, to se mi líbí, popřípadě je tam, kontaktujte nás, přes toto tlačítko se dostanete na můj YouTube channel, nebo já si myslím, že když najdete toto video, tak automaticky se můžete normálně kliknout na jméno a dostat se na můj YouTube channel a najít si nějaké jiné videa. Já vám tady děkuji, že jste sledovali tuto víkendovou blbost a těším se samozřejmě u dalšího videa.